Ale když už jsi teda přinesl nástroj a máme vánoční díl, tak bych tě poprosil možná o takový jako hudební start. Máš něco, co bys nám chtěl zaspívat na úvod? No my jsme se bavili tam vzadu, co byl... Co byl jako tvůj největší třeba moment z roku 2021, na který nejvíc vzpomínáš? No musím říct, že vlastně tenhle rok se mi narodil syn, můj první vůbec, ale samozřejmě můj nejvýznamnější a nejdůležitější moment a největší zážitek celého roku byl gól Patrika Šika na Euru. Ano. Tak počkej, to musíme nějak probrat, vole. Přece nemůže být, vole, nic víc než narození. Já bych to nechal jako bez komentáře možná. Dobře, tak já to už to bylo řečeno, už se z toho nevylíže. Takže dáš něco o Šikovi, jo? A já právě v rámci jako těch oslav toho gólu jsem napsal písničku o Patriku Šikovi. Takhle, já myslím, že jsi vybral správný moment, protože Šik dává góly vždycky. Ale tenhle víkend ten gól nedal. Jo, takže to je jako ideální moment. To jsem to zrovna trefil, já, i když jsem v létě napsal tady tu písničku o Patriku Šikovi, to bylo, když bylo rozběhnutý euro a zrovna jako on to tam sypal a nám to hrozně šlo, tak jsem tu písničku napsal, vydal a hned dva dny potom jsme vypadli. Jo. Takže teď je podobná situace. Tak, Leverkusen hrál hrozně, prohrál a Patrik Šik se neprosadil. Ideální, tak pojďme na to. Patrik Šik, to je pán útočník z půlky ti. Gola dá, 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 dá. Kam se hrabe Haaland nebo Lukaku, na našeho Páťu z pražskýho sídláku. Za národní tým se bije jako lev, neomylně promění, i když z něj cáká krev. Patrik Šik, to je pán útočník z půlky ti. Gola dá, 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 dá. Co on všechno trefí, to veliký div je. Jeho góly vypadají spíš jako ve fifě. Chytat proti němu je pro brankáře stres. Když skotský golman se v té síti motá ještě dnes. Patrik Šik, to je pán útočník z půlky ti. Gola dá, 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 dá. A navíc jeho ségra dobře vypadá. Super, super. A ten poslední verš, ten se nejvíc líbil Švancimu. Bylo to výborný, musím říct, že to bylo výborný. Není tam nedostatek trošku toho da, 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 da? Nebylo by tak, že to je paráda. Tak každý si to může pak... Dobrý. To nechme, no. Hezký. Dobrý. Já si jenom přemýšlím, jak by to bylo o mně, ty vole, jsem tak mě jako napadlo, víš co? No, si bral zas... Pokáč právě to zadání měl a nic ho nenapadlo. Proto vystoupil se Šikem tady. No. Bylo to fakt hezký, fakt to bylo hezký. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.